Jako to je dobrý, to je hodně. Já uznávám to, čete, jako je to plný, je to plný. Jako mohlo by to být vrchovatější, ale je to plná šička. Popřejte Dodovi dobrou chuť a ty můžeš jít na to. Ty krásy hoši, Jako mě úplně vrní srdce. Fakt to smrdí, jako fakt to smrdí. A plně to pálí ještě víc. To je herečka, co? To je herečka. Kámo, je to hnusný, to západový. Kámo, oh. Ty jaký plive. Jako šklebí se hezky, co? Co zajmu očička, tyjo, mám tady brečí. Kámo, hrozný je. Zaprý, ono to pálí. To smrdí, já to cítím na svojí pusy, tyjo. Kámo. Víš, to je herečka. Mám za vás sanitku. Kámo, jak jako herečka, dej se to taky, no cap. Ne, dobrý. Holy shit. Kámo. Já jsem takhle jsem vyhrál, jakože jsem to fakt nechtěl. No cap, kámo. Fakt to pálí To hodně. pálí hrozně. Fakt. Fakt Je to hrozně šílený. Ty mám někoho zavolat, mé bože, dostají mrtvic v té chvíli. Měl jsem kámo a pálí to hrozně moc. Jako je to crazy. Kámo, dej se taky prosím. No jako když tě vidím, tak jako nechci úplně. A tak dobrý, budu kamarád. Jako fakt? Já nevím kam, já jsem tady na tu ličičku, ale maličko jenom. Dám si fakt trošek, jo, úplně pidi. Dominik měl plnou ličičku, jo. Tak jdu na to. Až mi navíc fakt? Já ti přinesu. Kámo, hej, to vypadá extrémně, ještě je úplně hotovej. Na tom streamu to zbylává, ale on v realitě je fakt úplně rudej, tyjo. Nejzale. Oh, jo, to bude řeže. Jdu na to, jo, 3, 2, 1. Fuj, to je odporný. Já se musím projít do další. Oh! Ty jsi měl co? Co? Jsi měl celou šičku. Ty jako... Ano, máš taky. To úplně řeže, ne? Já se pompuju. Jako fakt? Jako... Kámo, rychle mu dejte nějaký tepitel. Já to ještě radši. Bude hotové jako. Kámo, jak si ho mohu dát celou? No, počkej, já jsem byl taky z toho hotovej, kámo. Jeďte, tak kolik, že to má to SHU? Kámo, a To má kápeš? miliardy. Jo, že přísahám, to pálilo víc než nejpálivější chips, kámo, fakt jako. On jak je to omáčka, jak jsem to měl celý, kámo. 1,5 milionu SHU. No tohle je fakt jako valba, kámo.